Zažite za 10 centov skutočnú televíznu zábavu z Lepšia TV. Užite si more televíznych kanálov a vďaka najdlhšiemu spätnému prehrávaniu môžete sledovať svoje obľúbené relácie vtedy, keď máte čas. Navyše úplne, kdekoľvek chcete. K tomu získajte bez príplatku tisícky filmov, seriálov aj rozprávok. A ako darček balíček HBO. Vyskúšajte Lepšia TV bez záväzku len za 10 centov. Potom ju môžete mať len za 3,99 mesačne. Lepšia TV, keď chcete viac. Co je zase? Já si drbátko zmazal. Teď si samé bláto. To je z toho kanálu. Proč jsi lezl do kanálu? Mně tam spadlo to mlíko. Šmánko, to s tebou je práce. Běž si vzít čistou košili. Já tady uvařím polívku. Ach jo. To by člověk nevěřil. Mám si vzít tuhle nebo tuhle? Co? Ty jsi naumyl ruce? Ty jsi říkal, abych se převlíknul a ne, abych se myl. Jsem říkal, jo? No to chce klid. Teď on na mě chce rozšílit, ale já mu předvedu, jak by se měl zachovat. No nic, běž se umýt. Já to zatím vyperu.